nám je další zápas. Toby! Ano, ano, děkuji. Já doufám, že je tady všechno v pořádku a že samozřejmě i protivník bude co nejdříve úplně zdravý. No ale my pojďme dál, protože samozřejmě jdeme za chvíli do finále a možná přijde i samozřejmě jeden z nejlepších zápasů. Tak ale v tuto chvíli prosím, přivítejte v modrém rohu Patrika Džuríka! Si to hezky dává, hezky si to užívá. Určitě se mu hlavou honí, že bude králem OKTAGONu! Tak dámy a pánové, Patrik Džurík, modrý roh a my už přicházíme, abychom přivítali dalšího bojovníka. Druhou červeném, dámy a pánové, já vás neslyším. Václav Klimša! No a je čas představit si oba fightery podrobněji. Roh modrý, 29 let, 185 cm, 93 kg, bilance 9 zápasů, 4 vítězství, 4 porážky, 1 remíza. Za gladiátorstvím žijem partizánské a Hanuman žijem Bratislava, Patrik Werwolf Džurík! Mížíme do rohu červeného. 21 let, 187 cm, 93 kg. Bilance v MMA 7 zápasů, 6 vítězství, 1 porážka. Je to mistr České republiky v boxu, kadeti 2016 a junioři 2018. A mistr České republiky v MMA v mužích rok 2021. Zvěřenec Iva Chrastiny za Fighting Club Ostrava, Václav Lenochod!
Klimša! Čeká nás zápas podle amatérských pravidel MMA na 3x3 minuty ve váze do 93 kg. Rozhodčím v oktagonu Jan Bezouška. Tak přátelé, máme za sebou první kolo tohoto zápasu ve váze do 93 kg. Já bych ještě jednou poděkoval alespoň hlavním partnerům dnešní akce, a těmi jsou město Green Respect, trojrovská firma GMC Tech, Green Check, La Rosa, hotel a restaurace tady nedaleko, a Octagon CZ. Hlavním partnerům ještě jednou velký dík. All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. One keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. Let se zavírá a připraveno je druhé kolo.
Skončilo nám druhé kolo zápasu mezi Patrickem Durikem a domácím Václavem Kunšou. Kluci mají pár desetek vteřin, aby posílali síly do závěrečného kola. A já tuto pauzičku využiju, abych ještě jednou připomněl naši charitativní sbírku na malého Nikolase, která stále pokračuje. Kluci tady obcházejí s kasičkou, nevím kolik je v té kasičce samotné, ale ty tři artefakty, které dražíme, tak ty už se docela vyšplhaly. Všechny tři už jsou na hodnotě někde kolem 12 až 15 tisíc tuším, což je krásné. Jsme za to rádi, ale sbírka stále pokračuje, takže můžete dále dražit, můžete navyšovat a můžete si jeden z těchto cenných artefaktů odnést domů. Připomínám, že jsou tam rukavice podepsané Carlosem Démolou, rukavice podepsané Ivanem Buchingrem a triko podepsané trenérem šampionů z UFC. Ale teď už opět zavíráme klec a míříme do třetího kola.
dámy a pánové, máme za sebou další krásný fight. Je to tak. Červeného Václa Klimša! Zeptám nejprve samozřejmě na samotný zápas. Máš tady spoustu fanoušků, chceš jim něco zkázat? Já vám děkuji, že mě dostali podpořit a uvidíme se v gymu. No, nejenom v gymu, já doufám, že se uvidíme na dalších gala večerech. Jak jsi ten zápas dneska viděl? Bylo to až na body? Bylo to až na body, zápas po 5 měsících, takže nebylo to úplně to, co bych chtěl, ale vítězství je doma a důležitý je silná cesta. Paráda, co tě čeká dál? Zajdu si na pivo. Tak já ti popřeju dobrou chuť na pivo tedy, ale mě to nedá, já se ještě zeptám na toho Lenochoda, hele, jak to vzniklo? Tak vypadám tak, ne? Není to jasné? Dobře, tak to je vše tedy, velká gratulace, Václav Lenochod Klimša! Přesně tak. Děkuju všem ještě jednou! My děkujeme! Mně se velice líbí přístup tohoto.